Už máme? Už máme příběh? Se oblíkají jak chlapci. Už máme příběh? Jo, tak takový základ. Ano? Super. Tak. Yeah. Daj si. Yeah. Je to nejlepší. Tak už máme napady? Už máme? Máme, super. Tak už máme napady? Máme napady? Ano, už máme příběh? Co se tam je? Jo. Tak už máme něco? Zanovaný. Koncept máme, ano? Tak, super. Rozmyslíte, koho přijdeš první, koho druhý, koho třetí. Super. Tak, už máme. Na čo? Ona z toho dělá jakoby reportáž. Tak, máme.